Ahoj lidi, tak, mé jméno je Vojtěch Skala, vy určitě vidíte, že nemám na obrazovce hru Medal of Honor Airborne, ale je to Modern Warfare 2. A je to z jednoho prostého důvodu a mám totiž obrovský problém. Čemu bych ho přirovnal? Je to tak velký problém, jako když třeba běžec chce běhat, ale nemá ani jednu nohu. Protože, a jelikož, hned vám to vysvětlím. Cedar, ten, který natáčí Battlefield a Assassin's Creed Revelation, nebo jak se to sakra jmenuje, tak chtěl mi poslat textový soubor, já nevím, prostě nějaký textový soubor, a místo toho mi poslal zástupce toho textového souboru přes Skype. Došlo mi to přes Skype a já jsem to rozklik a mě to nabídlo, v jakým programu to chci otevřít. A když jsem myslel, že to je teda textový soubor, že jo, tak jsem dal Microsoft Word. No a zaklikl jsem omylem, nebo já jsem z toho nevšiml, že tam dole bylo zakliklý u všech podobných souborů otevírat v tomto programu. No a teď mám všechny zástupce v Microsoft Wordu a což jako je za prvý je to nepříjemný, že musím hledat vždycky ten soubor Excelový, třeba Google Chrome a takhle. Ale u toho Medal of Honoru jsem ho za první nenašel. A tak jsem samozřejmě dal to CDčko tam a chtěl jsem to rozkliknout, jako že jsem dal počítač a dole jsem měl to CDčko, tak jsem na něj dvakrát klikl, teď jsem mi otevřelo to menu základní a dal jsem hrát. Ale bohužel to dopadlo úplně stejně, otevřel jsem mi Microsoft Word a byly tam nějaký úplný bláboli. Takže dneska si dáme takovýhle díl, dáme si nějakou misi hezky, já nevím, nějakou moji oblíbenou, dáme si třeba Cliffhangera. Na regulára. Snad to dobře uslyšíte, já doufám, že jo. A snad se to nebude sekat, ještě bych to možná mohl zkontrolovat ten zvuk. A počkejte, já jsem se zapomněl zapnout stopky. Klasika. Aplikace, stopky. Start. Tak a jedeme. Dám si ještě Grapes je kuličko, že jo? No, prostě kuličku vína. Tak. Tady vidíme mužské bradavky, co se načítá nějak pomalu. No to je tím frapsem, no. No takže to prostě se stalo, no. Nemůžu teďko, musím na to nějak přijít, jak se to dává. A kdybyste měli radu, jak všechny ty zástupce dát zase tak, aby to byli zástupci, tak mi to napište, já hrozně rád něco udělám pro to, ale nemyslím tím, že bych měl přeinstalovat Windowsy, jo, to napadlo mě taky. Nebo mě to nenapadlo, napadlo to Sída. Tak šup, doběhni, no a už, hop, šup. Čau, McTavishi. Nebudu dělat, že to nevím, znám tuhle misi dobře. Hrál jsem ji asi 3krát. Takže, se tak dobře ji neznám, ale. Breaks over, let's go. Proč stojím? Teda proč klečím? Proč skáču? Tak, šoupej se. Akorát jsem si stáhl detaily, to možná vidíte. Aby se mi to třeba nesekalo. Wait for my go. OK, čekám. Tak, už můžu? Díky. Tak pojď. Jop. No, tak, že vážně nevím, jak to vyřeším s tím Medalem of Honor. Asi budu muset. Já jsem měl přijít nějaký pán na to, teda náš kamarád. Ale já jsem byl líný a nezavolal jsem mu. Protože jako, že všechno ostatní jsem dokázal nějak spustit, tak jsem neměl. Nechtěl jsem nějak to. Nechtěl jsem to nějak to řešit víc, ale ten Medal of Honor mi štve vážně. Tak, běž, jump! Ne! Ach jo. Teďka už to ani není překvápko, když se to tolikrát slow motion. Hoď mě nahoru, siláku.
Levej. Pravej. Levej. Myslíte, že musím držet čipku dopředu? Nemusím. O, mlha. Hmla. Jo, už jsem tady. Tak. To je trojka. Ano. Vidím tě. OK. Let's... stíhačka přistála. Skoro jsem je zabil, papa. Ne, já jsem zvyklý, že Citadel z toho medálu, že Citadel se skrčím. Co mám jako druhou zbraň? To je hustý. Ale já si radši vezmu teďko tu první. Skoro z toho nedořek, já se omlouvám, že moc nemluvím, ale jsem takovej z toho špatný, že to nejde. Přesně, přichází bouřka. Jinak teďko jsou hrozný vedra. Vlastně. Natáčím to v ten den, kdy to asi bude na YouTube, myslím. Tak to je vždycky celý den skoro musím být zalezlej dole. Protože já mám počítač a pokojík pod střechou, takže tady je úplně obrovský vedro. Sakra. A v té spodní místnosti takový, tak tam je úplně klid, nádherně, takže se vždycky čtu dole, nebo mám počítač dole. Tak jdeme někam. Kam mám jít? No super. Good luck. OK. Skrčíme se. Já se hrozně rád krčím, vždycky. Tamhle je. I know. Pozdě. Co tamhle ten? Počkej, na ní si vezmu tuhle zbraň. Ne, já jsem idiot. Jsem dal místo toho jedničky Qčko, milám. Tak, kde jste kdo? Dobrý, clear. Dobře. Hej, ach jo, proč máš vždycky ty je? Já chci taky někoho zabít. Dobře. Nic nedělám. Rychle heartbeat senzory. Kde jsou? Běž. Asi zkontroluju, jestli se to dobře nahrává. Až tam dám tu výbušninu. F. Tak. Já vás na chvíli vypnu, za chvíli budu spát. Tak. Já jsem zpátky. Dal jsem si akorát zvuky víc. Protože jsem zjistil, že to je moc tichý. Jinak omlouvám se, že nebylo teďko týdny video. Asi o jeden den se tohle zpozdilo. Ale já jsem myslel, protože Seeder tam má nahraných soukromých 2 videa, tak jsem myslel, že to zveřejní, ne, sakra, on to tam nechá. Takže to nahrávám až dneska. Jo, ještě vlastně jsem se chtěl k jedné věci vrátit, já si to budu muset psát vždycky ty poznámky. Doufám, že slyšíte dveře za mnou, jak vržou. Asi ne, ale chtěl jsem se vrátit k těm novinkám ze světa her. Au. Jo. Já jsem to udělal blbě, no protože jsem se mluvil s váma. Každopádně. Jo, ty novinky ze světa her. Novinky ze světa her budou pokračovat. Koukal jsem, že to mají docela úspěch. Takže díky moc, díky za všechny komentáře a díky za těch 9 lajků, nebo kolik jich tam je. Nevím, jak často to bude.
asi až budou nějaký novinky, až bude vždycky scénář. Už tady to bylo, že jo? A no, nějak třeba kolem 2 týdnů, nebo tak nějak. Uvidíme. Uvidíme, nevím, jestli to bude nějak pravidelně, to se ještě dozvíme, ale myslím, že to video nebylo zase tak špatný, takže... Sorry, kámo. Tak. Dobře. Dobře. Fko, ne, Ečko. OK. Měl bych ho teďko sejmul, pak tamhle toho, pak už by byl mrtvej Captain McTavish. 5, 4. Tak, jdeme. Teď začíná ta dobrá část mise. Go. Au! OK, není to zase tak dobrá část mise. Musíš takhle běžet. A jenom běžet. Tak. Já tě kryju, neboj. Jo, ty už jsi mrtvý. No, tady byl nějaký. Jo, už je mrtvý taky. Cover you! Dragunovi mají. Šešci, kdy přijdou skutry? Jo, zabil si mi. Skutry jsou dobrý. Tak, au. Nech toho. Nelaguj. Běž. Do prčic, já netrefím. No nic, stejně máme jít tam. Kryju tě, McTavishi. Umři. Tak, jdeme. Jump! Teda až teďko jump. Nice. Ne, na toho posledního mi nevyšel náboj. Tohle je hustý, koukejte. Jo, dobrý. Tak, pojď. Ještě je tady někdo? Ne. Jaký? Proč nemůžu tam ten? Fko. IRM. Teď se konečně ukážou moje schopnosti. Všichni mi říkají, že úplně super jezdím závodní hry, ale na těch se špatně natáčí, že jo? To musí být nuda pro ty lidi, kteří se na to koukají. OK, jump! Omlouvám se, ale... Tak pojďte. Vždycky kamarád. Udělej mi prosím tě tenhle tu jízdu, nebo takhle. Sakra, dobrý. Jump! Tu máte. Tak, skočíme si, prosím. Jo! Haha. Umřete. Sakra. Game save. I když je pravda, že tady to řízení v tom Call of Duty jako není žádný těžký, jo, ale tak. Tohle je jako skokanský můstek, ty hustý. Jo, ten asi se mnou zrovna. Pozor na stromy. Yes, jeď. Ta hudba. A jsme tu. Tak já nevím, ještě asi jednu misi si dáme, ne? Uvidíme. Tak, Tracking Sergeant Gary Roach Anderson. Jo, já se omlouvám za to ještě v tom, jak bylo u těch her. Jak tam bylo z New Yorku ještě větší džungle, jak vidíte na obrázku, a tam byl nějaký odkaz na Facebook nebo tak něco. Tak sorry, to byla chyba moje, samozřejmě. Nebo vaše? Ne, spíš moje. Teďko vůbec nevím, co je za misi.
Jo, to je to letiště. Nebo to není to letiště? Nebo to není to letiště? To nevím, jestli mi povolí YouTube uploadnout. To je takový dost jako. Jdeme na to. Šup. Tak já nevím, nemám. Ne, dáme si nějakou normální. Skip this mission now. Yes. Omlám se, ale nechci, aby mi to YouTube dalo, že musíte, že na to nesmíte koukat nebo tak něco. To snad chápete, ne? Takže si dáme tu další misi, která už vůbec nevíte, jaká to je. Zachází sluníčko, super, jo. Od západu. A meteorologická předpověď je přesně, počkejte, hodinky. Je přesně 12 hodin a 26 minut a od západu přichází mraky. Bude polojasno, na západě je polojasno, místy oblačno. K večeru by mohly přijít bouřky, ale na Moravě bude určitě slunečno minimálně do večera, protože pak slunce zajde. Chtěl jsem říct do 2 hodin ráno, ale to už nebude slunečno, že jo? Tak šup, degísci, šup. Located, Passenger Task Force, Rio de Janeiro, Brazil, Day 4, 15, 13. We are here. Nebo here we are. Tak šup, take down. Jo, to jedeme tady, jak si skočím pod to, jo. Oh. Jo, známá, dobrá mise. Tak otevřít sakra. Ne, asi, jdeme. Šup, jednička, co mám na jedničce? Brokovnici, tak to nechci, co mám na dvojce? Tohle se to chci, protože já ho budu muset zastřelit. Teda postřelit, ne zastřelit. Hej, už jsem myslel, že mi to auto trefí. Běž, Ghoste! Jsi největší lisťák. Haha, he's down. Nechtěl by. S kým jdu? S Roysem? Jenom s Roysem? Jo, ještě s Masem. Jo, tahle mise je docela těžká. Tady umřu. Několikrát určitě. Jsou proti nám? Nejsou. Tak já to rychle nějak proběhnu, ne? Běž, umí, běž. A sakra, jsou na střechách, to je nejhorší právě, že nevidíte. Nechci granát. Vidíte, takhle se to dělá. OK, let's go. Au! Asi pozor, ne, zezadu, tyjo, vy jste fakt sraby. A, granát. Tak radši uteču. Pojďte, ne? Game save, tak aspoň, že tak. Kde jsi, tam? Vylez! Tak. Tady jsou psy. Tak, nesnáším ty raketomety. Nějaký další pes? Jo. Kde jsi, pse?
Jenom toho psa jsem chtěl zneškodnit pro tuto chvíli. Tak, tu máš. Kill 9, no budu nebuš. Kde je? Tady, aha. Počkej, ty jsi fakt jdem. Ne, umři, ne, asi. Tak, už nemám kapky na obličej. Jsem ne. Pojď, teď dostaneš, kamaráde. Tak, kudy teď? Sem, zales. Game saved. Sakra. Tady to je těžký, to vím. Počkej, já radši zalezu na chvíli. Dobrý. Tak, ale to si vás podám. Tamhle, jasně, já jsem si říkal. Tamhle, rychle za tu zeď, Tak. Nemluvte furt, rušíte můj let's play. Nebo gameplay, nebo tak něco. Za roh. Přebít. Hej. Nech si toho. Vedle, viď, kámo. Hej, to je sniper, nebo co to je? Ne, já už jsem myslel, že jsem dobře zabarikádovaný nebo skrytej. Cože, teďko jsem znova tady. Počkej, já mám na trojce tyhle ty babukaky. Hej, já vám ukážu šešci. Umři. Kde je další? Tadadadat. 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 Takže. Počkej. Sama se nedá vůbec hrát. Game save, nice. Jenom proběhnu, asi umřu. Get to the cover, jak mám jít asi to the cover, když tady nemůžu skočit, jo, dobrý, můžu. Hej, já žiju. Hej, už nežiju. Tak, dobrý. Hej, tamhle. Tak, počkej. Teď najednou se všichni zvednete. Aspoň vidím, kde jste, tak to je super. Tak, já se omlouvám, že jsem teďko nemluvil. Ale tady je umělá inteligence. F-ko. Tak, počkejte, kde jsou tamhle? Nemluvte furt, jste fakt, jo. Hej, mohl bych si vzít Akimba místo ty druhý, co? A ty s těma hrajou jenom lamy, prej. Tak já nechci být lama. Teď vylezeš. Teď, když se mi to nehodí. Ale já zalezu sem a všichni nás tady. A ještě a taky a pak Buď už ticho. Tak. I can see you.
Tak. Tak, rychle, můžeme už jít. Vypadá to docela to klidně. Na první pohled. O. Tak. Ale tyjo, oni se furt rodí nový, to je hrozný. Jo, tady to je prej těžký, myslím. Jo, tady to je těžký. Hlavně tady teď blbý, že nemáte kam se skrýt, protože oni po vás jdou odevšat. Tak, capture. Hej, tamhle vidíte? A já mu střelím do ruky. Tak. Počkej. Ještě někdo? To bylo špatné, já vím. Já vím, že to na blízko nefunguje, nebojte se. Au! Tak jo, já si to musím chvilku tady takhle krejt. No počkej, kámo, počkej, jo, nekrejte se, nescházejte dolů. Tak. Pojď. Game saved, super. Tak ještě někdo, ty jo. Tak jdeme. Jdeme tudy. Capture! Já ho trefím, ne, netrefím. I can see him, au! Au, sakra. Hej. Běž, teďko tady je spoustu právě, že? Tady mě minulej. Dobře, teďko už mě tady nezabil. Au. Hej, co tam děláš? Když jsi nám před chvílí běžel, ty jsi tam nebyl. Napiju se. Tamhle. A mám vás. Teď jsem vás převezl. Dobře, nepřevezl, ale... Tak možná malinko jenom. Capture. Tak. Kdo je další? Máme ho! Dobře, McTavishi. You are arrested. Nemáte právo vypovídat. Tak, kolik máme? Máme třeba nějakých 25 minut, protože já jsem to samozřejmě zapomněl vypnout, když jsem se koukal na to. A to pro dnešek by mohlo v podstatě stačit. Takže ne, načítej se další už, ne. Ach jo. No tak nechám to jenom načíst, ale už další misi hrát nebudeme. Já nevím, ten Medal of Honor, mě štve, no, štve mi to hrozně moc. A chci si vám teda mluvit, že dneska nebyl, i když jste se třeba na něj těšili, ale snad se vám to aspoň trošku z nějaký části vynahradil tím Call of Duty. Kdybyste někdo věděl se s tím, tak mi napište určitě do komentářů. Pak se můžeme třeba spojit přes Skype nebo na Facebooku. A přes Skype by to bylo lepší, protože tam můžu dát sdílení z obrazovky a myslím, že já jsem úplně softwarový pako, takže neumím vůbec nic. V podstatě. Takže byste mě museli navádět, jak to udělat. A tak dále. Takže to už je pro dnešní díl asi všecko. Já se natěším na... já se těším samozřejmě. Hele,
už se načetlo. Já se těším na další díl, ať už to bude ještě Call of Duty jednou, anebo už Medal of Honor Airborne, který mám teda roztočený a chtěl bych ho rád dotočit. A potom samozřejmě Metro 2033, který už jsem slíbil jednou fanouškovi, takže na to se můžete těšit určitě. A to už je pro dnešní díl opravdu všecko. Já jsem rád, že jste se dnešní díl podívali, že určitě dáte like, určitě dáte sdílet kamarádům na Facebook, ne, dělám si srandu, ale třeba v odběr byste nám zanechat mohli. Takže to už je opravdu všecko. Mějte se hezky a do prázdnin zbývá, počkejte, já se podívám. Dneska je 22. srpna, to znamená, furt jsem si nezjistil, já si musím hned se podívám do kalendáře, kolik má srpen dní. Má jich 31, takže do konce srpna zbývá už pouhých 9 dní a pak do školy. Vlastně ne do školy. 1. září je totiž, počkejte, 1. září je sobota, neděle 2., takže do školy se jde v pondělí 3. No, tak to je ještě čas. Tak jo. Takže aspoň snad jsem vám dal nějakou dobrou zprávu. Mějte se hezky a čau čau.